A začíná semifinále. Neskutečně bojují, neskutečně jezdí. Teď ale pozor na první šanci, kterou má Barana, výborný zákrok Šilou. Do místa ta střela mu úplně nesedla, podívejte se, mohl si to připravit, mohl se podívat, ale netrefil. Karce, Zile, jeho střela trefila bránce, ale Perone, to je na nula! Lotyš! Jsou tam ve dvou hráči, Ločmelis byl tím hráčem, který se nakonec po Bukarcově dorážce Zorie. Snaží se natlačit před bránu, po něm Carcone. Musel také zpoza branky, ještě dorážka, tyčka po střele to. Na jednoho rval se o svůj prostor, vidíte, že jak se on téměř nepustil do žádného pohybu. Pravdu výborně, každé střídání něčím dobrým přispěje, teď je to Indrašis, jeho střela, ještě Indrašis, ale mají za sebou další dobrou směnu a dobrých 20 minut Lotyšsko. Fantilli, jeho pokus, tyčka. Někdo tam skočil, možná, že to byl Kraus, který tam skočil tu šipku do brány. A Krebs přihrál nakonec Blejovi a ten vyrovnává skóre. To vypadalo, že Krebs ten kotouč přijde, začalo mu to tam poskakovat, vlastně ta přihrávka se nepovedla, šla přes. Balcer se teď uvolnila, je sám a dává gol! Hodí kotouč a teď podívejte, dva kroky dopředu, stojka, to je pro hráče, který jde proti strašně jednomu. Už mohl by střelit, ještě si vylepšil pozici a Šilou zasahuje, ještě je tam dorážka, která končí vedle brány. Fantilli v dvou dobrých pozicích. Fantilli se tam ještě dokázal prostřídat, takže jako čerstvý hráč tam dokázal. Patna, souboj o puk a pozor, je vyrovnáno. Podívejte se, jak bezblázně Hany to tam narve prostě na hlavu, přesně do toho prostoru. Fantilli. Krásně se uvolnila, dává gol, tak tohle byla akce. Podívejte se, co provedl, pojď sem, kam jdeš, odhodil si obránce, nádherná. Tady je Ločmelis, ale rána se mu nepovedla a do prázdné brány míří čtvrtý kotouč. A je ten moment a Ločmelisovi to sjelo z okýky, vlastně Lotnovi daroval tuhle jednu. Znamená poslední epizodu v tomhle utkání.